cpou do nás různý chemický sračky a viry. Je zatím vláda, různý korporace. Ti říkám, vole, zkus ocet. On tě přehodil. Pak nemáš věc plešatej. Teď bych nechtěl nic hasit. Já bych si docela zahasil. Neútok! Všichni se schovejte! Podvěrně arabský. Chtěl bych vyzvat občany, aby pokud možno omezili pohyb. Bez pomlásky se zbláznil. Zrušit pomlásku? Víte, to je útok na naše tradice. Prosím vás, uklidněte se, ano. Jsem klidnej, vole. Chlapi, já chci být taky hasič. Tebe vzrušuje ocet? To nemusíš. Vážení spoluobčané, mám pro vás skvělou zprávu. Neříkej, že věříš tady těm blbostem. Musíš to říct lidem. A mě to nikomu neříkej, ty vole, nebo se opadali všichni. Proč nic neřek? Protože souhlasím s Broňou. Já jsem Broňa. Ty vole. Šmou ti za sranu. Chceme to nebo ne? Kdyby radši hořelo, ty vole. Papi, jdeme taky.